Zaznamenal jsem po světovém poháru v roce 2015, že tady byl poměrně vysoký zájem mezi místními sportovci o rugby, což byl hlavní důvod, který mě nějak vedl k tomu uspořádat první trénink. Parta, kterou si vytvořil jednak dospělí a jednak k mému překvapení i dost velké množství dětí. A co ještě zajímavější, tak samozřejmě mezi těma klukama, který sem chodí hrát, tak je tady i velká spousta děvčat. Asi největší problém je v tom, že zatím je nás málo, jakoby, co se týče trenérů dětí, protože to děláme, spíš to děláme jakoby po práci ve svým volném čase. A tohle je asi naše největší slabina, jakoby největší slabina. No. Děti vychovává, učí je respektu, učí je fair play. A to komplexní sport, kde přijítě je zatíženo všemi způsoby, jak je to síla, vytrvalost, rychlost, čili všestrannost toho hráče je tady asi na prvním místě. Přes kamaráda, protože ono, my tady máme dvě školy a na té druhé byl vlastně nábor. Takže on se mi řekl, že nechci hrát a teď ho hraju už třetím rokem. Hlavně o kamarádství, je to prostě sport, kdy i přesto, že soupeř hraje proti vám, tak k němu máte respekt, takže prostě i přesto, že ten soupeř, tak jsou to vlastně kamarádi. Po zápase si všichni podávají ruce, prostě snažíme se takhle ty děti k tomu vést. Kdybych tady chtěl trošku zvýraznit, tak především to soudržnost. Myslím si, že jak dospělí hráči, tak i ty děti, je tady obrovská parta. Rádi se chodí už do tomu kolektivu, ale úcta, respekt. Většinou dospělých hráčů začali hrát, všichni ten začali hrát před 7 lety, když jsme položili klub. Takže ta úcta těch hráčů k ostatním protihráčům, kteří jsou na řešti starší, služební stavě po sportu, starší, zkušenější, tak tam je obrovská. Taky tady je vidět, že se jednotliví hráči jako skutečně respektují a ta pravidla, která jsou nastavená, tak si myslím, že jsou dodržována na vysoké úrovni a mnohdy více než v ostatních druzích sportů. Nadšení asi a ta soudržnost, protože to rugby je spíš jako o té týmové hře, protože když někdo bude hrát sám, tak to moc neumraje. Ten sport od těch dětí se začíná tak, že ty děti běhají, hrajou se různé hry a to rugby postupně časem k tomu ještě přibývá, takže přijďte se mezi nás podívat a uvidíte. Jak budeme běhat? Rychle! Jak budeme skládat? Zároveň! Co budeme pořád? Makat! Kdo vyhraje? Místo!